Teďko se možná i obejdu. Tak počkej, já jdu na tebou. Ježiši, necho tam. Ne, fakt necho tam. Ty snídáš prach každý den, jako. Jo. Čistím průduchy, víš co? Aby Květinka dobře dýchala. Já vím, no, ty jsi to blbě utíral. Jsem chtěl myslet na nějaký talíře. Dělám domácí video, víš co? To se tak nevidí. Hej, se mě jenom zdá, nebo pane tady nějak jako sexuálně, jako ne, to nevybouřený? Třeba píšeš vzkaz? Ty vole, to třeba. A co to jako je? To si vypaří, to. Vaně mám poslední zajít, no, tak to je super. Dobrá. Dobrá. Počkej, počkej. Já to natáčím, v pohodě. Vaně, mohl bys mi říct, proč to přepínáš? Ne, ty kecáš. Dá sleničku, co si dáme, Svařák ti dám. Jo. No, konečně to nesl.